Dobrý den, vítejte u prvního videa nového pořadu Mike Movies, který se bude zabývat recenzemi na filmy. První film, o kterém si budeme povídat, je Harry Potter a relikvie smrti část 2. Je to poslední film slavné ságy o světoznámém čaroději Harry Potterovi. V tomto výpravném příběhu vyvrcholuje otevřená válka mezi dobrem a zlem, kde se Harry se svými kamarády Ronem a Hermionou snaží zničit ideály, které ještě udržují pána zla naživu. Příběh velmi graduje a pán zla je čím dál tím více nebezpečnější. Postavit se mu bude muset nejenom Harry, ale taky jeho přátelé a celé Bradavice. Všichni studenti, profesoři teď budou muset táhnout za jeden provaz ve válce proti smrtědům, kterým vládne Lord Voldemort. A jak tento film dopadne, to už vám prozrazovat nebudu, protože stojí za to tento bravurní snímek od Davida Yates zhlédnout od začátku až do konce. Na ČSFD.cz si tento film vysloužil 82% a uživatel je zvolen jako 69. nejoblíbenější film. V hlavních rolích hraje Daniel Radcliffe, Emma Watson, Rupert Grint, Ralph Fiennes a další. Jak už jsem se zmiňoval, o režii se postaral David Yates a hudbu složil Alexander Desplat. Film trvá 130 minut, což je z řad potterských filmů nejkratší díl. Premiéru měl 11. listopadu 2011 a do českých kin dorazil o 4 dny později, a to 14. listopadu 2011. Je to také nejvíce vydělávající film roku 2011. Divácký zájem byl tehdy obrovský, vydělalo se více než 1,3 miliard dolarů a řadí se na 4. příčku nejvíce vydělávajících filmů všech dob. Náklady byly tehdy 250 milionů dolarů. A nyní pár zajímavostí. Při natáčení se zranil Radcliffeův dvojník David Holmes tak nešťastně, že zůstal ochrnutý. V březnu roku 2010 došlo k požáru, který zničil část kulis a rekvizit k posledním 2 filmům. Natáčení však naštěstí nebylo výrazně ohroženo a při natáčení výbušného finále si tvůrci většinu kulis stejně zničili sami. Daniel Radcliffe by podle jeho slov chtěl, aby se za 30 let střetli hlavní aktéři filmu v remakeu, kde si zahrají postavu bradavických učitelů. Mně osobně se druhá část Relikvie smrti hodně líbila, musím přiznat, že u některých scén mi nabíhala husí kůže. Byl jsem velice nadšen z velmi dobře propracovaných akčních scén, například při otevřené bitvě v Bradavicích, nebo v Snapeově vzpomínkách, kde se ukázalo, že Severus Snape, kterého hraje Alan Rickman, je vlastně nejstatečnější postava celé ságy Harryho Pottera, i když to na první pohled nevypadalo. Upřímně řečeno musím říct, že před zkouknutím filmu jsem v podání Davida Yatese čekal trošku zklamání, protože podle mě se mu nepovedly předešlý 2 díly, a to Princ dvojí krve a Relikvie smrti část 1. Ale byl jsem velice rád, že jsem se mýlil. Yates tenhle film natočil fantasticky. Velkou roli hrála také hudba, například hned v úvodní scéně dominoval soundtrack Lily's Dam a při bradavické bitvě Cutior Apocalypse a spousty dalších. Osobně film hodnotím 90%. A to by bylo ode mě vše, budu se těšit u dalších filmových recenzí. Případně můžete navštívit můj profil na stránce čsfd.cz pod jmenovkou MyCool či na Facebooku. Děkuji za pozornost a nashledanou.